A tohle je pěkný, tohle bude dobrý čas. Parandalaj ti černým. Zatím jenom pět. Přehoďo! Co se jí líbí? To skáčeme bez problémů. Pořádku! Dobrý! Přátelé, tohle vypadá na rekordmana. Ajajajajaj. Teď ztratil. To víš. To no. Perfektní, tohle je. To by byl ta panička se dala. Výborně. Teda okno bylo úplně nejlepší. A paňáka, paňáka. A jak to do sebe obrátila? Ohaž alkoholik. Můžeš! A cena B? Vlčí.